že nakonec jsem si jako došel k tomu, že jako blockchain je vlastně hrozně, hm, hrozně jako k ničemu věc. Ze všech těch use caseů, co jsem kdy slyšel, z toho zase, zase byly jenom ty peníze, a, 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 pro mě je v Ethereum jako horší monetární systém už jenom tím, že tam není určená ta konečná zásoba. I klidně vznikne nějaký metaverse svět, který udělá třeba Facebook. Jo? Ať, a, jako jestli to lidi chtějí, já vlastně moc ne, nebo nevím. Spousta hmm. lidí se prostě z toho VRka dělá špatně. Jedna věc, ještě, kterou jsem s sebou chtěl nakousnout, je ten jako Bitcoin maximalismus. Hmm. Což, jestli se nepletu, ty jsi k tomu vlastně taky došel, že jediný, co dává smysl v kryptoměnách, je Bitcoin. Hmm. Já o tom vždycky uvažuju, protože ať už ty nebo Pepa Bitcoin a tak dále, jako došli ke stejnému názoru. Na druhou stranu, měl jsem tady taky speciál o Web3 a DeFi a tak dále, je spoustu zase lidí, kteří říkají, že Bitcoin vlastně nic neumí, jako hmm. to Ethereum a spoustu těch altcoinů mají ty jako spoustu zajímavých use caseů a tak dále. Jestli můžeš hmm. trošku třeba vysvětlit, proč ty jsi k tomu došel. Víš, jako, a já nejste vlastně jako Bitcoin versus Ethereum a ostatní, nebo jak, jak to vlastně vnímáš. Já jsem, já jsem tomu došel tak, že já jsem byl napřed hrozný fanoušek všech těch use caseů blockchainových Aha. a postupně jsem si je vlastně vyvracel, jo. A často jsem poslouchal prostě i váš kryptokec a, a jeden ten Cryptocats byl třeba i o NFTčkách a tam jsem měl pocit, jako, že si vlastně ti borci tam byl tenkrát, myslím, Vláďa Vencálek, Karel Firnel a možná asi kryptovláďa. Aha. A přišlo mi, že jak si o tom povídali, tak si postupně vyvrátili ty use case toho, těch NFTček. A, já jsem u toho, jsem si říkal, no jo, no přesně tak, jo. Že nakonec jsem si jako došel k tomu, že jako blockchain je vlastně hrozně, hm, hrozně jako k ničemu věc, kromě nestátních peněz, jo. Že to, ty můžeš výst nějaký vlastně jako transakce a na to je to skvělý, ale to je vlastně celý abstraktní, protože, abstra protože peníze jsou abstraktní. My jenom posy my si posouváme v účetní knize nějaký, nějaký čísla a to nám vlastně stačí na to, aby jsme mezi sebou komunikovali hodnotu. A já jsem vlastně přišel na to, že kdykoliv ten blockchain potřebuje vědět něco z reálného světa, tak to vlastně stroskotá na tom Oracle problému, na tom, že ty potřebuješ toho pozorovatele toho světa, abys tam doručil tu informaci. Mhm. A pro pro většinu těch use caseů okamžitě vlastně všechno padne, i když máš dneska projekty, jako je Chainlink, který je teda schopen doručovat nějakým způsobem ty informace do těch blockchainů. Ale já jsem vlastně i doteďka, a říkám, já jsem tomu v roce 17-18, jako já jsem nakoupený všelijaký altcoin, neříkal jsem si, to je paráda, prostě to bude umět úplně všechno ten blockchain. A já jsem ani moc neviděl jako doručený žádný věci, jo. Nakonec i to Ethereum nakonec skončilo u toho, že jsou to, oni začali jednu chvilku říkat, že jsou vlastně taky peníze, že jsou ultrasound money a vlastně většina těch use case je tam to DeFi, kde se vlastně vlastně to má jenom jako zase nějaký peněžní operace, jo, nějaký půjčky a ty. Takže ze všech těch use caseů, co jsem kdy slyšel, z toho zase, zase byly jenom ty peníze a, a, a pro mě je v Ethereum jako horší monetární systém už jenom tím, že tam není určená ta konečná zásoba a spoustu jako, teď, teď, teď čeká ta velká změna, ta proof of stake, která je Prostě tam v plánu několik let a nevím, jak dopadne a bla, bla, bla. A, ale neviděl jsem vlastně doručený nic jiného, než zase jako ty peněžní operace, plus teda minulý rok ta spekulativní je kolem těch NFTček. A to jako, tomu se spíš směju, protože mi to přijde úplně totálně iracionální. Jo. A já jsem i poslouchal kousek toho tvýho dílu, vlastně tady byl Pavel přece chtěl a, mm -hmm. a Petr Saneterník, mm -hmm. myslím. Jo. A poslouchal jsem to, já jsem to slyšel víckrát a u spousty těch věcí jsem si říkal, Teď to už jsme všechno slyšeli v roce 17, 18 a, a jako já jsem to neviděl a spousta těch věcí, klidně vznikne nějaký metavers svět, který udělá třeba Facebook, jo, ať, a, jako jestli to lidi chtějí, já vlastně moc ne, nebo nevím, spousta hmm. lidí se prostě z toho VRka dělá špatně, to se třeba dá technologicky vychytat, asi, asi se to jako časem povede, ale... Na co, na co je tam ten blockchain? jako Já nevím, na co je tam ten blockchain. Jo? A vyvrátil jsem si to postupně a myslím si, že dokud se to někomu povede, tak tady budu se zase souhlasit třeba s Petrem Márou, že se to spíš povede nějaké korporaci, která to dotáhne, možná někdo jako Apple, který udělá svoje brýle, udělá z toho masovku a možná to spíš bude něco jako, že budeš mít tenkrát bylý Google Glass, ty schodila, viděl jsi tady navigaci. Já nevím, jak moc tohle to bude jako awkward pro lidi na ulici. Takže, takže hmm. nevím. No. Prostě jsem si to postupně vyvrátil a nakonec, jestli, jestli tyhle ty věci mají pro někoho nějaký smysl a nějaký use case, tak ať je používá, to klidně koupí. Já potřebuju si v něčem spořit a kupuju kvůli tomu Bitcoin. Jo, jo, chápu, co myslíš. No. Jako mě na jednu stranu vždycky z toho vyplývá OK, zajímavý, ale kde je ta jako inovace? Hmm. Jakože chápu business case, všechno, jenom mi přijde, že se všichni tváří, jak to je hrozná změna světa a inovací, akorát to je často jako přenesení něčeho, co funguje do no ano, jako online světa v podstatě. Web 3 z těch věcí mě přijde jako největší buzzword asi uh -huh. a když se někoho zeptáš, co to je, tak jako má poměrně velký problém to vysvětlit, nebo oni to vysvětlí, je to nějaké uh -huh. vlastnění v digitálním světě v podstatě, ale pak když chceš ty use casey, tak to hodně plave na vodě a já si říkám, já nepotřebuji mít já si chci poslechnout písničku na Spotify. To je můj use case. Já nepotřebuji vlastnit originál té písničky. Co to jako znamená? Jo, jako co, co to pro mě znamená? Jako Dan bude poslouchat úplně stejnou písničku jako já ne a já budu mít doma nějaký certifikát, že mám originál té písničky. Já možná dokážu pochopit, že někdo sbírá LPčka ideálně třeba ještě podepsaný a má takovou tu fetiš nebo tu uchylku, mm. že to dá prostě na, to, na ten gramofon a slyší praskání té jehly. Rozumím tomu, rozumím tomu. A myslím si, že je to hodně navázané i na to fyzično, že ta věc jako existuje. Ale nevěřím moc tomu, že jako já budu mít na Spotify tady frčku u té písničky, že já mám originál a, a někdo jiný ne, jo. A jak, jako, jak jo. to budu potom prodávat, jako ten, ten, ten flex, jo. Často se mluví o tom, že ty vlastně chceš, že hraješ tu statusovou hru ano. a chceš vypadat jako cool, že máš prostě kabelku Gucci, jo. Ale co, tak já budu ti tady ukázat, hele já mám originál té písničky a, a, ty ne, nebo víš, jako, že to, já tomu hmm. moc nevěřím. Hmm. Jako já trošičku chápu přesně přenesení statusových hrů do onlineu a, a to, že jako, slyšel jsem, že dneska některý lidi jako, radši si koupí ty hezký tenisky jako, ve Fortniteu, nebo ten hezký skin prostě z první generace a machodou, že tam byly díl, než jako, tady, jo, jako, chápu opět nějaký statusové hry. Přijde, přijde mi trošku zajímavý, jak ty jsi mluvil o těch písničkách. Dobře, tak máš jako tu frčku a, a máš lístek na koncert, takový ty komunity, jako, jako věci. Ne, že by se to podle mě nedalo udělat jinak, ale právě. Jo. to je možná zásadní. Jo. Ono totiž právě třeba ten Fortnite evidentně funguje i bez Webu 3 a, a NFTček, protože to funguje v rámci té hry. Jo. A jako, já to chápu, já chápu to. V jednu dobu takhle frčeli skiny do Counter-Strike a, a taky za to lidi utráceli strašné peníze a vlastně OK, mm -hmm. ale na, na to nepotřebuješ ty NFTčka, protože v okamžiku, kdy ta hra skončí, tak na co mi bude to NFTčko v té, z té neexistující hry?